Zdravím vás, dneska bych rád něco pověděl ke dvěma tématickým okruhům, které spolu úzce souvisejí a prolínají se v různých dotazech, které dostávám. To je trvanlivost malby a pak různé otázky ohledně lakování. K lakování jsem natočil před časem samostatný video, takže tohle to bylo spíš takové doplnění. Před časem mi například psal pán, který říkal, že bude mít obrazy vystavený v nějaké výloze, kam bude svítit přímý sluneční světlo, nakolik je takováhle malba ohrožená. Takže odolnost malby záleží na dvou faktorech. Jednak jaký se použijou pigmenty, protože ne všechny pigmenty jsou pochopitelně stejně odolný vůči světlu, respektive vůči jeho agresivní složce, co je ultrafialové záření. Představme si to tak, že máme molekulu pigmentu, teď letí ultrafialový paprsek, ten do ní narazí a tu molekulu nám rozbije. Ne, každý pigment je stejně odolný vůči ultrafialovému záření, odolnější bývají anorganické pigmenty, třeba oxidy železa, titanová bioba, zkrátka to, kde ty molekuly jsou pevnější, odolnější. Naopak choulostivější vůči slunečnímu světlu bývají organické pigmenty, takže to můžou být různý takový ty permanentní červeně třeba, nebo všelijaký nejedovatý alternativy od jedovatých barviv. To znamená třeba v akrylu značený hue. A pozor taky pro lidi, kteří jsou vyznavači o něch třech primárních barev, tak často právě ty primární červeně bývají organického původu a nemusí být dlouhodobě úplně světlostálý. Zase záleží na výrobci a záleží na použití toho, kterého pigmentu. No a druhý faktor, na kterým záleží, tak to je síla vrstvy. Je tedy jasný, že v akvarelu, kde ta vrstvička je úplně mikroskopická, je toho pigmentu daleko míň, tedy je daleko míň ta malba odolná. A akvarel nám vybledne velmi snadno, dokonce je to i součást technologického postupu, že třeba se akvarel naopak ještě dává vyšisovat na slunce, aby to zjemnilo. Podobně třeba dával na slunce vyšisovat svoje pastely Degas. Takže tam naopak to, že je to velmi tenoučká vrstvička, se využilo a ten pigment potom ztratil na intenzitě. Nejodolnější z tohoto hlediska bude pastózní olejomalba, protože tam, i když se na povrchu trošku toho pigmentu rozpadne a vybledne, tak stále je tam velká síla, ale dokonce i právě pastovitá malba po dlouhých staletích může vyblednout. Tohle to jsou třeba případy obrazů, kterým byl sundán rám a pod tím rámem tak ten kus malby byl daleko živější a sytější než celý zbytek malby, přestože třeba ten obraz nebyl exponovaný přímému slunečnímu světlu, ale za tu velmi dlouhou dobu pochopitelně hraje roli i to světlo odražení. Z toho tedy plyne, že pastely nebo akvarely bych ani do té výlohy nedával, protože tam to může tu jejich intenzitu trošku změnit. Olejomalba, když bude nějakou krátkou dobu, třeba pár týdnů ve výloze, tak toho bych se zrovna nebál. Další věc, která s tím právě souvisí, je, že olejomalba, která se exponuje slunci, by měla být ošetřena lakem. Dnešní moderní laky už právě obsahují i UV filtry, takže u malby, která bude takhle ve výloze, by rozhodně bylo lepší použití toho UV filtru. To jsou různý syntetické laky, ne vždycky právě primárně určený pro olejomalbu, ale ku podivu s ní přináší docela dobrý výsledky. Pozor na to, že když se na tenhle ten syntetický lak maluje, tak to prostě nejde. Ta realistická malba už na ten lak nejde udělat, různě se to trhá, a přináší to docela nepříjemný výsledky potom. Nedávno jsem taky přes Instagram odpovídal na otázku, jestli je vlastně nutný olejomalbu lakovat. Realita je taková, že obrovské množství současné malby se samozřejmě vystavuje, prodává a putuje po světě nezalakovaná. V odborných knížkách se píše, že po delší době by olejomalba zalakovaná být měla, protože to tvoří ochranu. Zároveň ten lak potom časem tmavne a tak dále a je potřeba odstraňovat. Nicméně, já si myslím, že horší než olejomalbu nezalakovat je zalakovat ji příliš brzo. Protože pokud nalakujeme malbu příliš brzo,
tak dochází k daleko většímu propojování laku a malby. To je ten hlavní důvod, proč by se mělo počkat třeba rok nebo dva. Ve chvíli, kdy se příliš propojí lak s malbou, to do té míry, že se do ní začne vsakovat, no tak ten lak už vůbec nepůjde nikdy odstranit a stane se vlastně trvalou součástí malby a časem právě může žloutnout nebo dělat nějaké další nepříjemnosti. Navíc takové zalakování vlastně pozbývá smyslu, protože ta malba, i když je zalakovaná, tak zmatní. Akorát, protože ten lak se do ní vpije. Akorát s tím, že může třeba mezi tím různě lepit, nalepit na sebe prach a potom zmatnět nebo udělat takové různé nepravidelné stopy. A pak jsem měl ještě jeden zajímavý dotaz, co si myslím o tom, když někdo lakuje způsobem, že rovnou z nádoby nebo z plechovky ten lak vyleje na obraz a nechá ho potom roztéct. Já jsem to taky viděl někde před lety v nějakém videu nějakého zahraničního malíře. No, myslím si, že to zrovna není nejšťastnější postup. Je to takový na efekt, když to natočí na to video. Problém je totiž v tom, že když se lak na obraz vyleje, tak je ho tam zbytečně silná vrstva. A lakovat by se pokud možno mělo vždycky v co nejtenčí vrstvě, aby se zase předcházelo různému zakalení nebo všelijakým nežádoucím jevům. Takže tolik k tématu. Co se týče aktuálních videokurzů, ty jsou docela slušně obsazený, respektive ten kurz, co je teď na podzim, kurz kresby. Takže kdo byste se případně chtěli hlásit, počkáme třeba tak týden, protože záleží, jak vysoká bude aktivita účastníků. Kdyby všichni začali posílat ve velký míře, co nakreslili, tak by to opravdu už bylo na limit, takže to už bych víc lidí nestíhal, ale zase část lidí třeba se jenom dívá a tolik nekreslí, takže pak by se případně někdo mohl vejít. A do kurzu malby, co bude po novém roce, je samozřejmě stále možný se přihlásit, tam už taky jsou nějaké obsazené místa, ale ještě tam je kapacita. Připojím tedy zase odkaz na video o těchto kurzech. Dále Facebook, Instagram, webovky, galerie, jako překládám vždycky. Děkuju za lajky a děkuju za odběry, protože to mi zkrátka ukazuje, když roste číslo odběratelů, že to má cenu natáčet. Mějte se, ahoj.